Dobrý den, můžu se vás zeptat, proč tady dneska jste, nebo děláte proti demonstraci, nebo z Londýna? Z Londýna. My tady chceme ukázat, že vlastně tady to není celá Česká republika. A vymezujeme se proti této demonstraci, která v tuhle chvíli, kdy už jsou zastropované ceny energií a všeho, tak už to je vyloženě jenom proti proruská demonstrace. Vy jako máte pocit, že vlastně ten problém základní je vyřešený? A že teďko vlastně už jakoby není ten důvod z toho, protože poprvé to bylo proti zdražování. Ono se to tvářilo proti zdražování, ale pan Vrábel, který ani není Čech, tak se radoval na Facebooku z referent Záporské a dalších oblastech, takže oni už to ani teď nesouhlávají. A kdyby tam nebyla tahle ta část, která je pro vás problematická, ta proruská takzvaně, protože tam se řeší i jiné věci, třeba protiunijní a podobně. Ty tu byly dávno ještě před, ty nálady tady byly ještě před tím konfliktem. Třeba protiunijní, že jsou lidé v České republice, kteří chtějí vystoupit z Unie, třeba ti jsou tam také a ty nálady tady byly ještě předtím. To samozřejmě, prostě ona ta válka na Ukrajině trvá už 8 let a v té době tady začaly prostě tyhle ty až hybridní útoky a rozpoutávání nálady. Bylo to protiunijní, pak to bylo proti uprchlíkům, pak to bylo proti covidovým opatřením. Jasně. A teďko vlastně vláda z dneška na zítřek uzavírá hranice kvůli uprchlíkům, proti uprchlíkům. Co si o tom myslíte? Tak jako tam je potřeba prostě nějaká kontrola. Já jsem pro solas, já rytmí, ale my jsme těm, kterým můžeme pomoct, tak nějak v rámci možností pomoct. Takže byste byli radši, kdyby vláda nezavírala hranice? Ale před chvíli jste se právě vyjádřila, tak já myslím, že máte na to názor, že to je, protože to je vlastně to též, že jo, oni vlastně chtějí, že SPD říká to, co vlastně teď dělá pan Rakušan, oni zavírají hranice, nezavírají je úplně se Slovenskem a vlastně budou otevřený jenom, to asi víte, ne, bude otevřená jenom hranice, ta bude kontrolovaná a vlastně všechno ostatní nesmí se chodit po zelený právě kvůli zvýšeným uprchlíkům, zvýšenému přílevu uprchlíků. Co si o tom myslíte, že tato vláda se stává právě antiuprchlíckou? Možná, jestli bych to doplnil. Nebo jestli o tom něco víte. Co tak vím, tak ono se tak stalo hlavně kvůli tomu, hlavně kvůli té Sýrii a tam, jak se teď jako řeší ty hijaby a takhle, tak oni to spíš jakoby nezavřou úplně, ale vím, že tam jsou hodně velké jako kontroly teď se Slovenskem, že už to jako není. Ano, to jsem myslel, ano. Ano. Tak jakoby k tomu bych se vyjádřil, takže jako dokud to není úplně zavřený a dokud tam jsou prostě kontroly, tak já s tím asi nemám problém. Takže syrský uprchlíky nesmíme pouštět? Já neříkám, že nesmíme pouštět, já bych jako... Kontrolovat je? Já s tím jako nemám problém, určitě jako nemám problém. Takže vám vadí, že vláda nechce pustit syrský uprchlíky a taky z Afghánistánu. Já jsem z Anglie, takže vím, jak lidé co líčí, co zažívají lidé v Sýrii, v Afghánistánu. A také potřebují vlastně, ale mají asi špatnou barvu pleti pro tuhle zemi, že jo? My přijímáme jenom ty se správnou barvou pleti, to skoro vypadá. Smutné, ne? My jsme právě vždycky proti tomu, já jsem třeba vždycky proti té politice SPD, to uzavření hranic nebo zavedení kontrolu. No to, co říkala SPD, tak teďko dělá tahle vláda, no. To je vlastně pravomoc té vlády, já bych byla proto, abychom je v rámci Ano, přesně tak. Já s tím souhlasím, ale určitě jako nemyslím si, že by uprchlíci ze Sýrie nebo odkudkoliv měli jako špatnou plynou, tak to bych určitě neřekl. Protože špatní lidé mohou jít ze Sýrie a také z Ukrajiny, to je prostě špatné rozlišovat ty lidi. Špatní lidé můžou být ze Sýrie, můžou být z Česka, ze Slovenska, můžou být prostě z Ukrajiny, odkudkoliv, jako špatní lidé jsou všude, to prostě nezáleží na tom, jakou máte pleť, všude jsou prostě lidi, kteří se prostě nechovají tak, jak by měli. Takže já jsem určitě proto, aby jsme pomáhali i těm ze Sýrie, určitě jsem proto, aby jsme přijímali a přesně jak tady říká paní, aby v rámci našich možností jsme pomohli těm, kteří to potřebují. A co se týče těch kontrol, tak já určitě jako hodně by mi vadilo, pokud by se ty hranice zavřely úplně a pokud bychom prostě řekli ne, vám pomáhat nebudeme, tak to by mi nebylo příjemné, s tím by jsem nesouhlasil. Ale dokud jakoby se tam zavedou jako kontroly, tak jo, je to takový trošku... To teď dělají. No. To teď dělají a je to takový trošku, ano, není to úplně přívětivý vůči těm ze Sýrie, vlastně vláda tím jakoby ukazuje, že jim jako nedůvěřuje tolik a že jakoby chce kontrolovat.
což podle mě jako není úplně hezký gesto. A myslíte si, že to dojde do takového bodu, že budete muset třeba za nějakou dobu naopak vy dělat demonstraci proti vládě, aby vlastně aby to opatření, že co když ho zanechají, co když ho nechají na delší dobu, vlastně zavření té hranice, a co když se nakonec uzavřou hranice Evropské unie směrem vlastně potom tam, bude to třeba vlastně pro vás téma, abyste třeba demonstrovali proti vládě, nebo ne třeba na Václaváku, ale jinak, myslíte, že to tak může dopadnout? Zavřeli hranice úplně tak, tak by jsem určitě jakoby se vyjádřil nějakým způsobem proti tomu, nějakým jako nenásilným samozřejmě, jako prostě ukázal bych svůj názor, nikomu bych ho jako nevnucoval, ale prostě ukázal bych, co si myslím, tak jako teď. No, takže pokud by se jako zavřeli hranice úplně, tak s tím bych nesouhlasil. A dokud se jakoby zavedou kontroly, tak jako ty kontroly jako takový, že jakoby občas někdo zastaví a zkontroluje jakoby co veze, tak tohleto samo od sebe jako asi není špatný, jako pokud se stát rozhodne, že na svých hranicích jako to chce kontrolovat, i když to no, ale my jsme ze slovenském schengenský prostoru, takže vlastně ano. By se to nemělo podle... No, ano, jako... Není to vlastně legální de facto, jo? Mají trošku právo, když je tam nějaké ohrožení, co to bylo taky zavřené. Není to úplně ideální, ale v tuhle chvíli... Jako... Takže souhlasíte v tuhle chvíli, za těchto okolností souhlasíte teda s tím dočasným uzavření hranic a nechání jenom té základní kontroly teda? No tam. Takhle, abych to jakoby... Nebo já měl, tak nevím, jakoby, jestli to jde nějak schnout. No, kdyby Česko jakoby tyhle ty kontroly jakoby spustilo bez toho, aniž by se něco dělo, prostě by řekli, jakoby teď měníme nějaké jako fungování toho a prostě jako tam budeme kontrolovat, tak by s tím asi neměl problém, ale s tím, že teď se to jakoby stalo větše té Sýrie, tak mi přijde, že ty kontroly se zavedly hlavně jako v reakci na tu Sýrii, což mi nepřijde jako úplně hezký gesto a je pravda, že Česko, je pravda, že to může jako vyznít tak, nebo teoreticky asi možná i někdo v té vládě, kdo to dělá, takovou jako vizi má, že do chvíli, kdy ten člověk má jakoby stejnou pleť a je třeba z té Ukrajiny, tak jako to té vládě třeba nevadí, ale ve chvíli, kdy sem chce jít jako někdo, kdo je, řekněme, já nevím, já nechci nikoho urazit, jako víc třeba opálenej, nevím, tak najednou jakoby vláda začne ty lidi kontrolovat a takhle, tak myslím si, že to od vlády jakoby, myslím si, že je dost jasně vidět, že to udělali kvůli tady té krizi ze Sýrie a myslím si, že to jako není úplně hezký gesto, takže s kontrolama jako takovejma, kdyby se zavedli za opodstatněných jako podmínek, že by se prostě, nevím, jako řekli bychom, nevím, mění se prostě to, jak funguje náš stát a teď budeme na všech hranicích jako kontrolovat, tak jako asi se dá jako spekulovat o tom, jestli to třeba jako není zbytečný a třeba to jenom jako bude natahovat ten čas toho přejezdu, ale v momentě, kdy se to jakoby stalo takhle v reakci na tu Sýrii, tak no, nepřijde mi to jakože až tak dobrý, no, přijde mi to jako takový, jako... Máte tam otazníček, prostě čekáte, co z toho bude a uvidí se. Mám tam otazníček a souhlasím s tím, že by to asi mohlo být, že někomu v té vládě asi nejsou příjemný jakoby lidi z jinou pletí, což s tím fakt jako nesouhlasím, když protože... Tak mám pocit, ta vláda, že je malinko populistická, prostě bojí se nějakých nepopulárních... Já z toho mám taky pocit, no. A překvapili mě Piráti, že neprotestovali, vůbec nic k tomu jako neřekli, teda abych řekla pravdu, ale... Ano, je to signál vůči nějaký skupině lidí, což je na ní úplně fajn. Takže vlastně možná taky tak trošku máte otazníky vůči vládě jinak než lidé tam dole, ale jiné taky vlastně si čekáte, co z toho se té vlády nakonec bude. Já třeba prostě politiky. Mě s tou vládou nejsem spokojená, já jsem dost liberál, to složení prostě poslanecké sněmovny, kde jsou tam tak čtyři liberální poslanci, ano. Tak s tím nejsem moc spokojená, ale prostě je to asi v tuhle chvíli za současné situace takový to menší zlo. Tak je to výsledek voleb, no prostě je to výsledek demokratických voleb, vidíme, co ale jako, bude příště. Petr Fiala překvapil příjemně tím, že prostě se v otázce té Ukrajiny zachoval nepopulisticky a jako dělá to správný. Čekali jste od něj horší, to horšího? No, já jsem ho předtím moc neznal, takže aha. Já jsem moc jakoby nevěděl, co čekat. Jasně. Ale věřil jsem v to, že to bude lepší než ten člověk, co tam byl před ním. A to musím říct, že Petr Fiala mi jako splnil.
jako jsem, minimálně jsem s ním jako určitě víc spokojený, než s Babišem, co tam byl předtím. Jasně, takže, jasně, takhle nějak. Jako asi nikdy na té pozici nebude politik, co bude dokonalý jako úplně ve všem, ale a jakoby nemůžu říct, že by mě nějak jako překvapil nebo urazil, jako jak říkám, já jsem předtím jeho politický působení moc nesledoval, moc jsem jakoby si zatím jménem neuměl nic představit, takže já jsem od něj jako nic úplně nečekal, no jako čekal jsem nějakou... On je takový nevýrazný, ty akademik schovaný někde. No ano, ten Babiš je takový, že byl jako víc vidět, ale především kvůli nějakým spíš jako převážně negativním kauzám, což jsem rád, že Fiala, co tam je teď, tak jakoby aspoň z mýho pohledu nedělá jakoby aspoň z většiny, tak podle mě dělá jako dobrý rozhodnutí, nebo z většiny s ním souhlasím. Takže, jakoby, jak říkám, nemůžu říct, že mě překvapili, protože já jsem nevěděl, co od něj jakoby čekat, ale jako jsem s ním spokojený, nevidím jako nějaký důvod na to, aby nevidím nějaký důvod, jako tamhle ty lidi dole, jako na demisi nebo něco takového. Jako asi nemůžu říct, že úplně čímkoliv, co kdy řekl, tak vždycky na 100% souhlasím, to je jako, to prostě, politika je podle mě fakt jako, nebo minimálně tady u nás fakt jako o tom dostat na ty pozice to nejmenší zlo, jak se říká, takže nikdy to nebude úplně jako 100% a nikdy nemůžou být jako všichni úplně spokojení a nikdy ten politik třeba, možná ani třeba ne schválně, ale možná třeba ne vždycky se mu prostě povede se rozhodnout nějaký situaci dobře. Takže, jo, já si myslím, jakoby, nemůžu říct na 100% úplně spokojený jakože se vším, co kdy řekl, ale jakož na té pozici, na jaký je teď, tak jakoby nemám s ním jako žádný zásadní problém, na rozdíl od Babiše, co tam byl předtím. S ním jsem jako naopak ve většině věcí nesouhlasil, teď je to naopak, že ve většině věcí souhlasil. To se nemůžu říct, že úplně jako se vším. Rozumím, prostě zvětšeně je ta... Zvětšeně je to pro mě teď pozitivní, začímco předtím u Babiše to bylo spíš za mě negativní, ty jeho rozhodnutí. Takže za mě to je změna k lepšímu. Takže... Dobře. Tak děkuju moc.